Lužba tady platil? Škrábli to vůbec. Vy už jenom tlačíme. Vy jste neřekli, že to tady máme rodinný podnik. Buď opatrný, jo? Jsi zase vedle tady dole. Já mám taky. Já jsem dal pilu a stovku. Tady dole. Ne, tady bezpečně, za chvíli to padne. No, můžete v klidu. Pojďte, to nespadne tohle. Chcete někoho přeříznout? Hele, ale oni mohli víc, vole, to není pravda. Musím, protože dáme stovku. Teď mi protáhl na Ferrari stovku. Co to? No počkej, já dám taky, ale. Já dám stovku. Podívání nemuseli dávat stovku, to jste nemuseli. Počkej, já jsem toho nějak to. Tak pojď se mnou. Nevím, Já dám co ty stovku. tam máš, to Já dám taky, vole, já jsem si ono zařezal, za stovku, vole. Drž to ještě nepadá, to by bylo rukou. Vám už to nepůjčí. Už nám to ještě. Ještě Dáme klínek. Tak tohle dáme. Ale dáme, vole. Centimetr, ty to ani ne, vole. Tak kdo dá víc? Já dojdu za podájem, on měl toho vzdušného dřevorubce a nám dá číslo, to jsou Samičké, vole, to bude. Ještě já to mám nahoře. Velký strom, ten tě nařízí. Já dám taky stovku teda. Karle, do mě pro Sparta. Hele, už jdou. Hele, ty daj 3 kila. Pojďte, to je ještě daleko, než to padne. Bude pokoj, vole, to. Pojďte, to nepadne ještě. Teď jsem do ní. Ale chceš něco s Majkou, jo? hele, když se dáš jeden, tak si můžeš počítat. To padne, vole. Nedáš tam. Není to v tom? Emil. Dobrý, ty jsi měl masáže. Masáž jsem neměl. Škráp si škráp. Nemůžeš říct, že jsi to neměl v ruce. Tak pojďte. Kdo se další? Kdo si chce říznout? Není zas tak drahý. Kdo ne, Láďo, pojď se mnou. Dáme? To taky nevím, vole. Pokud tohle není pila, bych docela potýzl. Netlač na pilu. To je jenom na parádu. Nemá někdo rybičku? Jenom k sobě, Hlavně chlapi. netlač na pilu. Vám bych chtěl vidět, jak děláte Zavírá trámy, se nám vole. to. Zavírá. To se ti zavírá, ty vole, jsi blázen, ne? Ještě si nevědal ani červa z toho, aby se to zavírá. Hele, jak to jde? Podívej. Klíně! Stačí. Klíně! Ano, to měl stojí vyhlásit nábec, kdo si se říznou za stovku, ať přijde. Hele. Dám 2, vole. Dám 2 jeho. 2 nemám, ale dám ti to. Když jdeme druhý, vole. Já bych si vzal taky, ale jestli to do elektrofonu. Strčí do kapsy. Pravda. Platil? Tak já nejde, ne? Poctivě vybírám. Počkej, tohle nedá. Hele, do boši! Počkej, nelamte to, vole. Nemá to žádný šlány. To máš ještě hodinu času, boši! Běžte! Za stovku! Kouzí, Poté, rychle, než to padne. Ještě ne, ještě chvíli. Počkej, ten chvíli. No, vemte peníze a pojďte sem. prodá pilu! Na stovku si říznou, to je dobrá cena. Já si taky myslím. Ale ten štínek fakt krásně máte. Hele, nechceš si říznout za stovku? Ne, starší, prodáš 2 ledničky, hele, pojď. Karle, co to je stovka dneska? Pro vás to. Hele, máme ji na zpátek, když tak. No jak za tebe? Kolik máme? Jo? 600? Pěkně. Takže stovky mi dáme koruny. Hele, dostaneš se do čtvrtiny. Ráďaři zadnechte. Pilu! Jsi řekl, že to je na stovku, všichni to na plotem. Tak děti, dojděte pro prasátka. Za stovku uřízneme celou káru. Já se počkám, poslední říct. To dělat nebude. Běžte na stranu, jo? Chvátat nebudeme, ne? Ty krávo.
Marcíno. Za 5 korun jednotnutí. Sekirou jednu za 2 kila, jo? Jak se to říká? Klín vysekni. Klín vysekni. Tady to nemusíš sekat. Ty to máš už za 500, hochu. Počkej, No ty vole, dobrý. Tolik si neplatil zás. Já myslím, že neplatil nic. Ale dobrý, klín je dobrý. Stačí, hele, dobrý. Pojď řezat. A kilo. To nestihne Markéta masírovat. Odezdejte nástroj. Hoši, Tak na tohle si Markéta ještě zatím vám to padá na ten smrk. Víš, ne, nemusí, ne? To Zatím nedá. to víc tady, vole. No, teď. Karle, nejstovko, pojď si říct. Ale je klín, tam to musí padnout. Radku. Jsou ty něco vysou. Protože jste řekli, že má vybrat prasátku, ona si šetřila na dovolenou. Ten drak už tady uschne za chvíli. Já už jsem mu dal pryč, tady dělal kolečko. On mi tady přirůstal. Ale jde mu to. To není za 200, Už ho zastavte, už ho Dobrý, zastavte. z druhé strany už. Já nevím, kdo dával taky ani. Mám tam 600 a 2 koruny. A 2. Hele, Láďo, zlomíš to? Nejde, vole, ještě další peníze. Ale ještě ty 2 koruny. Já jsem dal Láďo. Kdo to překouše, jak mobil Tak je dostane dobrý, 600. jdeme dát. Já ti dám. Máme před pasínou. Jindřichu, jako bobr, ukáž se. Zakousni se do toho. To nebylo zkousnutí, to bylo zarvání. Taky do toho koza nebudu, ne? Tak co? Pane Kumpec, tak co? Jdete si taky říznout? Jenom za 100, ale. Pokoj tak bude potom. Pokoje máme dražší, ty jsou po 300. Pilu nebo sekiru? Tak pane Soukup, je tu nějaký malý tlak? A pojď. Málo harmoniky. Na tohle. Kolik dáváš? Majitel pily. Tak to je ono, přesně v té vejšce. Druhý majitel pily. Ale tyhle to umí, hele. Musíš tlačit, jenom táhnout k sobě. A kam Luboš? Je vidět, či ta pila byla, no. A či je, no. No, ale já Trénovali doma, víš. Je víc tam. Dám do dražby, dám ten klínek a 5 za další řízení. Myslíš, že zbyde? No. Chceš nechat? Ten klínek tady už tak já se vezmu z toho. Jenom ten klínek bude. Toho Fendaber, dělej. Toho Fendaber. No tak já jisto nemusím. No, že nejde, jo. Ale to ono. Hoši, střídání stráží. Tohle zelenku, tam máš. Hoši, Radku, nebo tady, Láďa jde. Netlačit, jenom k sobě. Nám to už tak nepůjde jako vám. Netlačit na dřevo. Ale počkej, tam jdou nějaký lidi. Tamhle ty vypadají, že by chtěli platit. Jedno, můžu zaplatit, ne? Jdeme pít, zaplatí už jít, peněze dá. Jenom tahej. Pomalu. Tak. To možná i naučíme. No. Tlačit, opravdu jenom k sobě. Není to moc růzka, no. Toho dne byl Emil značně neklidný. To se zavírá. To pustíme, to zavírá. To říkám. Podívej, jak jsem to pustil. Jsme v prdeli, vole. Tak, Přihni. za 100! Počkej. Ale chvíli, hele, padne, Pojď sem, Martí. další. Další, Jindřich. Jako kdyby, ne, já držím. Běž. Já držím. Běž. Hele. Teď jde Emil, Emil. Tak ten dal sekirou. Semena na tom žáté. Ne, na špělo. Ne, to nejde sekirou, to musí někdo mátit tamhle. Teď to se mě zvědavě, zajímalo, jestli kam to máte padne, vole. ten táh, vole. Hej, mamíno, Zatím vám to moc nejde, vole. podrž to na nic nemačka, vyběhnu nahoru a podáš mi to. Ty si říkal, že to netlačí, vole, neslyším. Divokáč! No, Ty. ale úplně teď. To zvírá. Zvírá se to. Musíte mačkat na dřevo.
To zlomíte, Ty to nemůžeš vydělat. Když já tak sobě, tak já mám dřeva, pak od dřeva. Já táhnu dřeva. Au, ty vole, já beru žebra. To páčíte, ty vole. Já myslím, chlapi. Ty to natáčíš? Hokejnovi, ty vole. Tak pozor, to nejde zase. Terka tam nešlo. To je zase, no. To jde, vole. To je jak dali tu stopku, vole. Hej! Hej! Je to tady! Platí suda, vole. Máš to, kde je kameraman? Tam má ještě něco před sebou. To byl tvůj kluk, to byl Kubík. Co dělá úček? Jo? Já myslím, že jsme vzali dost. Ne, to odčítaj, když pál ještě ne. No, pozor, tak to dál. To je tvůj, Láďo, víš? Ale vedáš, to jsem tam zabil já. Šípeš, jeden musíš vyndat. Ale čeho, teď